Tak přátelé, máme tady ještě jeden bonus, protože jste byli hodní. Ne, si dělám samozřejmě srandu. Mám tady ještě jeden bonus, na který jsme zapomněli, a tím bonusem je podložka pod kapry, pod ryby. High Protec Carp Cradle Camo, velikost Monster. Přátelé, už jenom ten začátek vám řeknu Monster, to znamená největší podložka. K tomu samozřejmě, když byste si chtěli dokoupit vážící sák, tak zase velikost Monster. Jo, takhle to prostě na sebe sedí. Jdeme na to, mám to tady rozbalený a zase budu to stavět poprvý. Chci se na to sám podívat, velice mě to zajímá. Kouknu na to a postavíme si to a něco si k tomu řekneme. Takže velikost 120 cm krát 60 cm šířka a 120 cm délka. Váha té podložky je 4,7 kg. Což si úplně nemyslím, ale si myslím, že to je mnohem méně. Takže takhle to jenom prostě jednoduše vezmete, postavíte nožičky. Zacvaknu. S tím, že si nejsem jistý, jestli se tady to do sebe nedává. Myslím si, že jo. Jo. Takže důležitá věc, než vlastně začnete. Jo. Tady mi se teď stala taková blbá věc. Tak. Když to dostanete, tak vlastně tohleto je od sebe. Proto ji máte složenou, ve složeném stavu. Jo, ta podložka je ve složeném stavu, to znamená tohle to tam není. Jo, je to takhle mimo. Vy to takhle zašoupnete. Tady ta látka, ať se vám tam nedostane, jo? Na to si dejte pozor. To samý udělám z druhé strany. Mám tady na to tu díru, takže to zkontroluju. Tady mi ta látka nemám ji tam. Je to pěkně v sobě, sedí to. Takže to všechno budete mít dolů, na to už nebudete koukat, ale pro tu kontrolu tady máte oko, kde si to můžete zkontrolovat. Takže podložka pod ryby. Nádherná, vzdušná, lehká podložka. V krásným kamovzoru. Přednosti tady té podložky jsou asi ty, že máte tady síťku, takže vy si můžete zvolit, jestli toho kapra budete mít tady v té síťce. Když ho polejete, tak vám automaticky ta voda prostě z toho vyteče. Nebo si můžete tady na ten suchý zip takhle tu síťku připnout. Tady kolem dokola máte suchý zip. Jo? Dělám to všechno v rychlosti, vy na svých výpravách na to budete mít mnohem víc času, budete si to moc udělat dokonalejc. Takže můžete to mít i takhle. V momentě, kdy to máte takhle, tak vám z toho ta voda nevytýká, nebo minimálně. A můžete mít kapra ve vodě, můžete si přes toho kapra ještě takhle přes tu síťku přehodit, aby byl chráněný. Jo. Přes celý. Můžete tam mít vodu, můžete tam mít kapra, můžete to mít takhle přehozený. Víte, že v té rybě se nestane vůbec nic. Můžete si udělat, připravit focení, natáčení a prostě ta ryba bude v pořádku
nebude trpět. Takže to je určitě veliká výhoda tady té podložky pod ryby, která má tady tenhle ten nešácký takovýhle znak. To je vlastně, tenhle ten znak je na všech podložkách, polejvacích vacích a takový tý, toho tý bižuterie, nebo jak to říct, péče o kapra. Jo? Všechno to, co se je spojený s rybou. Tadyhle máte přesky, asi bych potřeboval teď přesně zjistit, čemu to je. Už jsem to zjistil. Dotáhnete si podle potřeby, zase si vytáhnete, jak potřebujete mít tu podložku jako zaaretovanou. Když to řeknu, jak potřebujete mít tu síťku tady vypnout, vyplout, jo? Tak podle toho si to prostě... Tady jsou dva takové hlavní pruhy, takový silný jako plátěný pruhy nebo látkový, který jsou vlastně, který drží to, to všechno, jo, tu celou váhu. Asi k tomu není nic víc, co dodávat, je to moc hezká podložka velikosti Monster, do toho si samozřejmě pořídíte vážící a plovoucí sak File Safe Retainer Sling velikost Monster. Jo, Monster podložka, Monster vážící sak a přechovávací. To je všechno. Takhle je to jednoduchý. Mějte se krásně a užívejte u vody. Ahoj.